Kochám. Táta. Ne, táta nebude jíst, ty budeš jíst. Ham? No. Ježišmarja, to jsou ty. Hele. Ham? Tonínko. Ham? Mi to vyrazí z ruky. Ham? Tony. Ham? Ne, ona byla, že má volný ruce takhle. No ale koukni, jak to zapadla. Tony, tak řekni táta. A máma. Tak řekni děďa. Děďa. Nebo bába řekni, bába. Děďa. A pust ten hrneček. Táta. To by ti šlo, vej. A máma? Máma tady je, vej, to ne. Jsi viděla, jak volala máma, když jsem jí dala do postýlky a šla na záchod. Ham? Ham? Koukni se, jak vypadáš. Koukni se, jak vypadáš. To rve z ruky. Koukni se, ty punčokáče, pomoc. Ham? Pusto. Neber mi to. Nervi mi to z ruky. Všechno jde, všechno. Ham, pusinku. Pusinku, nebo ti to sní děďa. Krvení krokodýl. Ham? Pust ten hrnek. Ham?